Mám pro vás takovou zpětku, jako ale necháme ho trochu rozhořet, ale. Vtoří, ale je to tvoří. Já mi asi způsobem to dojít. Hlavně, aby tam byla úřad. Ježi, pohoduje. Ej, jasný. Ježi, běží přeba, chodí se tam. A už můžeš duhu udělat. Kde to hoří? Dobrý, tak popojdem blíž. Chceš to stříkat přímo. Já myslím, že už to dohasí. Já myslím, že už to nerozhodí. Děkuji. Tak uspěli jsme? Jo, já myslím, že...